Coco Jumbo. Dále ten Battle Pass jde pomalejš, ty vole, od té doby, co to dali na ten Epic. A to možná být tím, že jak jsem zvyklý na to, na ty trojnásobný XP. Ale ve skladech jich je myslím míň, ne? To nevím. Počkej, oni se resetovali ty kůkojny? Ne. Jich mám 8600 jenom. A měl jsem 200 000. Já mám 111 000, kur. Ty vole, tak já jsem si to asi linknul na nějaký špatný účet nebo něco. Ne, ale korunek máš furt stejně, že jo? No to mám, a tak proč mám... Tak proč mám jenom 8600? Když jsem jich měl ty vole 200. Já si je nechci kurva kupovat. Já jsem měl, no vidíte, jo, když jsem měl 200 000 a teď mám 8600, co to je? Jsi kupoval ty sukni. Kamo, ale sukně nestála, ta sukně stála 8000, ne 200 000. To co mi udělali? Ale tak tohle nechápu, doufám, že mi to zítra vrátí. To byla NFT sukně, super. To byla sukně Herman Miller, psi kokoti. Proč jsi tomu zasmál? Sukně Herman Miller, no. Díky propojení s Epicem jsme si vzali něco navíc. Trihard 7, super chat. Melichard potřeboval balíčky do Fifi. Aha. Coco Jumbo. Čili musíme dát ten vin, já nějak nejdu spát. Stejně nepůjdu spát, půjdu ještě hrát, trošku dám pár levů v Plants vs. Zombies. A ještě musím odeslat nějakou fakturu. Nějaký ten banger agrvek. Everyreal, díky za 155, nějaký ten banger, Mediashare ještě otevřený. Ty vole, ani dvě ráno, čet, ještě můžeme jet, Fall Guys, dokud nepadne vin. Takže jeden song, druhý song, teďko přišel třetí, pak je to volný po hodině. Se ti jebe. Co? A je tady cápek kompletně černý a zase snajpruje. Don Cartel, dík za Kylando. Pome ty kk, jeden. No tak, to jsem udělal teď. Čet, já nevím, co vzít Denise k Vánocům. Ona chtěla jenom takovou drobnost a já už jsem ji sehnal dřív. Jako překvápko. Já jsem si říkal, že bych jí pořídil MacBook do práce, protože ona má Maca, ale staršího. Jsem říkal, že by jí mohl se hodit novej. Ale ona, že ho nechce. Takže co mám vymyslet do hajzlu, že? Chcete mě trošku podržet?
stasa, ale klášia. Děcko, co ti jeme? Nějaký parfém? Ty vole, to nemůžeš ženský vybírat, vole. Pak jí to nebude vonit, že jo? To si musí vybrat sama. Pičovina. Je to samý jako v oblečení, ona si furt vybírá něco, že jo? Ale to je jako... Kupí kuchařku. Co ti jebe, Tome? Ten Tom prostě. Tome, hele, ty vole, zvažoval jsi, že jakoby jeden z důvodů, ty vole, proč jsi konstantně single, je možná tohle? Dubnica, ty vole, legendary zmínění, restová hometownu. Koupí sochu Leona Kennedyho, ty pič, koupí dalšího králíka. Kámo, sorry, ale dávat ty vole na tajňačku dárky, který jsou živý zvířata, tak to dělá jenom retardí, fakt jako sorry, ale dělaj. Takhle poukázku na dovolenou ve Skotsku. No to je problém, ona nechce lítat letadlem, protože má panickou ataku. Nebo hrůzu panickou prostě. A hlavně ty vole, ty musíš pořídit na nějaký jako datum. Dobrou. Výkup psa? No to je super, no ale ty vole, jako zase, to je to samý. First Game Blitzy, díky za Kilčo, tatko, díky za dva. Tatko a Verage. Nemusíš kupovat konkrétní den, jsou voucher na 5 dní a pak si to vybereš celý 2022. No to je pravda, no, ono skrz tu korunu se hodně dělají tyhle vouchery, aby si lidi mohli vybrat, kdy kurva pojet cestovat, tak by to mohli vzít potom, no. Aj, jsem na hoře. Pome. Jedeme speedrun. Proč nekoupíš dům, lol? Ona nechce dům. To bych musel bych koupit byt někde na Praze, v centru ideálně. A tam si ještě udělat studio. To byl docela velký dárek, ty vole. Do píče! Co to je? Nic neřekne důkladněji, jdi do píči, než voucher. To bych neřekl. Hlavně záleží na co to je voucher. Když máš voucher jenom jako na peníze, jak to je jedna věc, ale ty vole, sorry, jako, ale než koupit ty píčo jako letenky na konkrétní zasraný datum, když nevíš ty vole, jak bude v práci nebo co bude za 5 měsíců, tak koupit voucher na tu samou věc, ty vole, mi nepřijde jako špatný. Já bych dostal voucher na Tool koncert, tak si nestěžuju. Banger od Japonce. Mámě, kupuješ co? Ty vole, hele, ten problém je, že máma měla před měsícem nárosky a já jsem jí vzal na barák kompletně celou pračku a sušičku asi za 25 táců dohromady, takže máma k Vánocům dostane možná tak svíčku už. Koupí nějaký shitcoin. Ne asi. Já když se koupím kryptopeněženku a zrovna jí tam nahraju nějaký Ethereum a Bitcoin a řeknu jí tak, teď jsi taky kryptohodler a drž to. Za 10 let si za to kup ten bit. Koupíme Ching Bong, který dá na lednici u sebe. Ty vole, to nevím, ten mi kupal Radovan. Teda, chci říct tu vázu. Však ten MacBook, co si chtěl koupit, stojí jako 80. Denise? Ne. To bude nějaký za 35 nebo 40. Není to tak hrozný. Odborník, díky za 13, díky. A za Zel, díky za 2.
Kundo. Čtyřicítka není tak hrozný, zatím já slavím, když najdu 10 korun v kapse, a já jako ne. Dorus. Tak pračka, sužička, OK, a co nějaký lehce osobnější dárek by to chtělo, ne? Ne, moje máma chtěla pračku a sušičku, protože když stavíš celý barák od začátku, nebo děláš rekonstrukci tříletou, tak se ti kurva hodí pračka a sušička. Jako mohl bych mojí mámě dát vyřezaný srdce, ale jako asi by mi na to řekla, hele, to je moc roztomilý, ale do prdele, furt si potřebuji vyprat. Bývěj holka s dušným balonem s večeří v oblacích. No to je super no. Denisa, ty vole, která prakticky skoro nevleze do letadla, tak ji vezmu na horku z dušního balónu, ty píčo, to je skvělý nápad. Já chci vzít to, já chci vzít na večeři do Žižkovský věže, protože tam nebyla v té restauraci. A já taky ne. Protože tam vařej dobře. Ale... to je jako spíš jenom, že si tam dojdeme jako jen tak o víkendu, to není dárek. To je jen tak, jakoby. Koupí oblíbený květiny a kvalitní belgickou čokoládu, ale to jí dávám pokaždý, jako nebo ne pokaždý, ale skoro pokaždý, co za ní přijedu, to není jakoby úplně dárek na Vánoce, rozumíš mi? Není finále, kurva. A co takhle v romantický výlet pro dva, ať vezme Lukáše. Super chat. Lukáš nemá čas teď. Jídlo a pamlsky dává jenom idioti, tak pozor jo, Radovan dal Lukášovi na jeho narozeniny úplně prémiový salámek. Lukáš ho tam ty vole zdolal normálně, ty vole, že ho manželka hnala, až se tam přežírá. Kupí voucher na hodinu s Michalem, super chat. Gym s Michalem. A nepotřebuje pračku. Ne. Jo, sušičku jedině, ale to nemá kam dát, lol. Já jsem dementní kokot. Dobrý no, a tady ti to ani nedá druhý život, to je blbý. A třeba ještě vypadnou, když se udržíš. No, jak jste se vlastně s Denisou poznali, když je z Prahy? Hele to. Je internet no. Jakoby, tomu už nepotřebuješ úplně, jakoby. Nepotřebuješ ty, aby ty lidi opravdu jako fyzicky byli na tom místě. Ty vole, dobrá mikenovka na to, že už se to točí. Pome. Dobrý, jsi 10. ale bohužel to asi nebude stačit, no. Možná jo. Ty vole. Tak ne. Ty píčo, ale fakt o kousíček, fakt tak jako o 2 sekundy a byli bysme tam, no. V tom Disneylandu si nekoupil symbol, jaký obědnej, to byl joke pro stream chat. Na plišáku dost, ty vole, kupa plišáky prostě, víš co, jako kámo, ty vole. Tu všich potom máš jako docela hodně na té posteli, to není úplně jako ono. Výřívku na bazénové streamy, pome! Vole, práce ve filmovém a divadelním průmyslu Suzu, že má ráda filmy, co výlet na místo, kde se natáčel její oblíbený film nebo scéna. Ty vole, kde se natáčel Lví král na green screenu? Do Afriky. Tam se teďko může s Omikronem.
Dej klíče od tvého bytu. Já už mám klíče od jejího, ty vole, ale svoje jsem ještě, já mám bonusový, teda náhradní, já jsem ještě nedal. Ale ty vole. To je nějaký komplex, první rande si měl v kině a Borka radši skolabovala, teďko máš holku, co maká v kinoprůmyslu. No, je to komplex, no. Jako prostě ve 14 letech jsem měl mít, ty vole, schůzku v kině a prostě v 27, teda dobře, v 25, si najdu někoho, kdo dělá v kině, tam je jasný pattern. Kde jsi včera bol? 35 budeš jedno kino vlastní? Tyba nebudu, to je osina v prdeli. Něco jinačí, o Vinici, jako Maynard. Klikni si přední vytání krabičku, otevří a tam bude klíč od bytu. TF? Ne asi. Tady na štědrý den požádám o ruku, to bude plot twist. Single speedrun, any percentage? Co já myslím? Jako, samozřejmě, Pepane, z tvýho zkušenosti by to vždycky dopadlo katastrofálně. Ale to je kvůli tomu, že si tam automaticky představuješ místo mě, tebe. Máš na štědrý den kapra? Jebe, ne. Co diverzifikace portfolia, kromě krypta? No, mám 3 nemovitosti, no, tak jako... Snad to mám dostatečně diverzifikovaný, ale ty vole, no. Žádný pasivní příjem z toho, do bitch. Dej k Vánocům trojku, super shit. S koho mám jako pozvat, vole, Michala? Robotický vysavač, ty vole, já ty robotický vysavače s nima mám teda jako docela špatný zkušenosti, no. Tady dále o rentabilitu neuložení peněz s pokrytím inflace. More v moment, kdy jako roční inflace v Česku je přes 6%, ty vole, a celosvětově to jde do píči. Opět v klidu materiály, aby ty můžou být o 10% v rámci, ty vole, pár let. Tak v tu chvíli jako, ty vole, si myslím, že úplně bohatě, ty vole, stačí. Bohatě stačí. To je jako uložený, jo? Zatímco krypto ti vydělává, no. Kup cameo od Bulhara, kde říká Uka kurvu, ale přijá tam Deniso a pustou stromku. To by mohl Viktor zařídit. Nebylo by ale fejnovější mít bis, o který se nestaráš, nasypeš půl mega až celý mega a do 2 let se to pokryje a pak už to na sebe jenom vydělává. Ty vole, tohle z toho je, ty pičo, pični mi to. No mají mi to pični, ty vole, prostě ano, takhle to vždycky funguje, 100% šance na úspěch, ty vole, pome. Ty mrtky. Tohle jsi to poslal do píče, jak dlouhý to je. Aha, super, no, to ještě má pár minut. Ko benzínku, co se mám ubrat?
Ty vole, má mě zase vymrdala ta kláda jako po každý na tomhle stům. První jsme, to je ono. Když máš kolem sebe lidi, kteří podnikají, zhodnocová aktiva přece není tak těžký, taková nůza jako já to dělá. Dobré, Xirone, ty kokot. Ale more, slovy Dana Vávry, já jsem byl kurva ve Forbesu, ty jsi v chatu ve 2 ráno. Jako, rozumíš tomu rozdílu? Ty mě kecáš, ty vole, toho, co mám dělat s prachama. Jakoby rozumíš mi, jo? Že jako, hele, dobrý, jsou nějaký jako legit rady a všechno tadyhle z toho, ale ty vole, ty si myslíš, že jsem úplný kokot? Že jako prostě to, co já vydělám z YouTube, tak mám prostě ty vole, tak mám prostě jako na účtě, kde mám spoření 0,5% ročně a tam to prostě jakoby nechávám do té doby, dokud ten budu potřeba ve 40, nebo jako co si myslíš? Právě že je kryptoinvestor, tak si může dovolit být v chatu ve 2 ráno ve všední den. Do píči, no jo. Kurva, fix, to mě nenapadlo. Já podle Pepana automaticky beru, že tady jsou jenom lůzři v tuhle tu dobu. Konečně nějaký banger. Jsou poslední dva songy, mimochodem. Dohrát tolik videoher, že každý jeden jednoduše osunitelný. Nekecám, se ptám, jestli máš chuť to otáčet dál a jestli to děláš. Wow! Jo, ty vole, 3,5 roku. 3,5 roku zpátky jsem koupil ten byt, kde jsem vyrůstal. Ten už je za dvojnásobnou cenu dneska. Na nemovitostním trhu úplně v pohodě. Mámě jsem zasponzoroval barák, to je zase nemovitost, která ty vole pochybuju, že to půjde dolů na ceně. Koupil jsem si tenhle svůj byt, který mám blbej rok a už teď ty vole je o minimálně mega dražší. Samozřejmě až se tady vyřeší drobné neduhy. No a krypto, jako v crypto game jsem to od začátku tadyhle z toho roku a taky tam prostě jsou výnosy v desítkách procent, že jo. Samozřejmě nezrealizovaný, ale jako zatím tam jsou, že jo. Co je tady za ten jiný prostředek, na to nejsem zvyklý, to nejde. Ještě jsem řešil, jestli investovat do Medmonku, protože Medmonk dělal někde na jaře tohoto roku to první investiční jako kolo, kde do toho šlo dost lidí, včetně třeba Lukáše. Kurva! Ahaha, blbečku vyjebáš. Pít! Já jsem Ale do toho jsem nakonec nešel, protože to. Tam ten vstupní poplatek nebo vstupní jako share byl docela velký. Kurva nervy, už končím vole s ním. Do píči, to není možný, ale ne. Kurva, že já neměl instrukce. What the fuck? Ne. Herny nedrž už píču. What the? Na tohle jsem nebyl ready. To zní stále jako pasivní investice a měla myslím, jestli jste měl chuť na něco, co aktivně funguje, žije a vzrůstá, kromě tvojí kariéry. Ty vole, a jako ceny krypta nemovitosti jako nezrůstají, nebo o čem kurva mluvíš? Ne. Já teď nechápu, jakoby, já nechápu, co kurva jako myslíš. Dařilo se u Medmonku té investice, a nevím, kolik tam měli v tom prvním investičním kole, nějakých 19 milionů? Tohle to tady nebudu poslouchat na křesťanským streamu. Mám na mysli podnikat v něčem, čemu věnuješ úsilí. Ale já už jsem OSVČ, já už podnikám. Mám z toho relativně dobrý peníze, bych řekl. Já nemám úplně jakoby čas na to ještě ty vole jakoby rozjíždět úplně celý druhý typ podnikání, kterýmu se budu aktivně věnovat x hodin denně. Na to, jako to opravdu už není v mých časových kapacitách. Plus na to samozřejmě jako s těma nemovitostma nebo i s tím kryptem to taky není úplně jako, že to koupíš a prostě to necháš bejt. Jako takhle, může bejt, samozřejmě. Ale většinou dílo nedá a stejně to jako budeš prověřovat, protože toho cpeš dost peněz, že jo. Jak už mohl někdo vypadnout, kurva. Cože? Gargamel prostě myslí po nocích na šmouly, to je kůmr zasraný. Jaj ty kundo, jsem na žlutý.
Zmrde susáckej, trenkový kokote. Tak a je to tady, ty vole. No, musím být rád, ale už jsem mrtvý. Jsi spadl? Jo, to byl ty ten první eliminovaný? No tak tobě jebe, Richard. Aj, jo, tady to úplně vymazali, ty debilové vymrdaný. Jech si mohl vypadnout tak rychle, teď ty vole, ten první eliminovaný byl někde už jako, když ještě bylo pět pater. Nijak radši, nijak. A vyhrál to Stefan, dobrý, no. S tím, jaký máš jméno, tomu nemusíš věnovat tolik úsilí. Samozřejmě chápu, že je podlinnější zhodnocovat finance skrz nakoupený nemovitosti, popřípadě hodl krypta, na druhou stranu máš obrovský obchodní potenciál, se posunul úplně na jinou úroveň. Co? Počkej. Kvůli tomu, že už mám jméno, tak tomu nemusím věnovat tomu tolik úsilí. Takže ty mluvíš jakoby o větším finančním zhodnocení nebo finančnění ještě jako influencer biznisu. A.k.a. mám být větší za prodaná píča, nebo vyloženě na tom dělat, nebo si udělat agenturu, nebo... Co to kurva meleš? Co konkrétní nějaký věci mimo tady ty obraty, který znějí ty vole jak od Vojnara, který mi chce přidat KuCoin? Teda ne Vojnar, ten ty vole, jak se jmenuje, do píči. Co to přesně znamená? Čmolík, to je on. Mojnárna dělal moderátora, ty vole, na tom, na přidávání herních cen do hajzlu, nevím, proč mi vyskočil on. Asi podobný obličeje, nebo co? Hodil 200 korun. Tool right into reverse a má to 3 views. Kámo, já nebudu pouštět song, co má 3 views. Jsi blázen? Ale pustím si Tool, děkuju. Ne, pochop, že ty až budeš dělat cokoliv, kdyby si vyráběl limonádu, která ti chutná, tak se to bude prodávat. Jasný, takže jde o to, abych měl, aby prostě a jednoduše větší komercializaci toho, že jsem známej na internetu. To je to, o čem ty mluvíš. Takže prostě to, že mám vlastní merch, není dost. Měl bych jako regulérně založit, já nevím, prostě alkáčovej brand. To už víc nejde, DDD. Tak jak to mám udělat, když už to víc nejde? Víc zkomercializovat ty vole svou osobu, jebe ti? Agrajelovice zní dobře, ty vole, jako kolab se žufánkem by byl skvělej. Kdyby mi udělal ty vole k nějaký, ke kingdom, kam, no to ne, ale k nějaký ty vole příležitosti, kdyby mi udělal limitku alkáče, to by byla krása. Prostě musíš mít víc triček jak Tary. Doslova Tary má... Kamo, Tary má 300 ty vole položek merče, to nikdy nepřekonám. Udělej sírovýho mlsouna v alkoholu, to zní tak nechutně a zároveň delikátně zároveň. Prodávej svůj pot. Svoje CBDčko. Jako rest. Když Ronaldo odsunul kolu při rozhovoru a tam měla ztrátu pár milionů. Tam to tak úplně nebylo. Gomarel, hodil 666. Pome. Třeba jako Fety má džerky, ale Fety nemá džerky, jakoby on nevlastní jako vyloženě ten business džerky, to není to, o čem tady ten borec mluví. On nevlastní tu firmu na ty džerky, jo, on není prostě CEO, rozumíš mi? On prostě, to je klasický influencerský affiliate, že oni udělají příchuť podle tebe a dají ti na to prolink, jo, stojí to třeba trochu víc než ty klasický a máš to prostě tu provizi, že jo. Ale to není jakoby úplně založit si od, jako od píky džerky firmu a prodávat to něco, jako dělá ty vole Chonkers, že jo, tady, od chatu. Nebo respektive ještě nemá hotový web, ale už teď to dělá jako na
menší úrovni a hodlá to jako expandovat. Devátý, to bychom vám měli být. Tak. Pokud si založíš podnikání na něčem, co máš ty rád a nepropůjčuješ tomu jenom svoje jméno a děláš to ty sám, tím, že to děláš pro lidi, tak proč ne? A tak ty to neděláš pro lidi, to děláš, protože to je podnikání, že jo? Jako prostě, ale jde o to, že... jako já vím, o čem mluvíš, prostě ty můžeš mít stejně jako ty vole, Maynard je známý skrze Tool, tak si prostě pak nakoupí vinice a extrémně ho to prostě kurva baví, ty vole. Takže má prostě vlastní vinárnu a dělá vlastní víno, takže prostě a prodává se to z velký části kvůli tomu, za prvý je to asi jako dobrý, já jsem to nepil, ale za druhý... Protože prostě to je... Je to známý tím, že to dělá to víno, někdo známej, že jo. Každopádně já úplně nemám jako, já nemám úplně jako ambice, to samý Mansonův absint, to není to samý, protože Manson nemá vlastní absintérii a nedělá si to sám. Ten tomu propůjčil jméno a ochutnal to, když to dělali. A pak už to je kompletně outsourcovaný. Maynard opravdu jako prostě má tu vinici, chodí po té vinici, stlačuje to, prostě opravdu je součástí celého toho procesu a je to jeho firma, jo. Jo, prostě to není jako Metallica alkohol, kde prostě Lars to podepíše, ty vole, a neumí hrát ani na bicí, ani dělat alkohol, rozumíš mi? Stlačuje to vlastníma nohama, myslím, že ne, má na to bladder press snad aspoň ukazoval na videu. Takhle Agar depresiva, ty pičo, tak to by se na tomhle streamu prodávalo jak bonbonky. Kurva. Frubelík za půl roku, mňaukík za 20, lebo jsou tu aj ženy na mateřské, kterým konečně zaspalo dítě. Hej, čau ves. To je velice netypická skupina diváků, ale očividně tady je. Dear Jacobe, jík za 34. Dorusí jík za 170 a Gumarel jík za 666. Tvůj song bude potom lestom. Děkuju. Moje myšlenka je v tom, že bych ti přál, aby si viděl, aby si byl ještě bohatší, než seš teď. To oceňuju, to je jako super. A tím, že apeluješ na něco vyššího a zhodnocuješ aktiva, bo máš dobrý charakter a spoustu dospívajících k tobě zhlíží. Já jsem role model. Agarcoin, co by nebyl scam, má taky potenciál. Ale jako sorry, ale ty vole, v momenty uděláš prostě krypto, který je založený na tom, že je pojmenovaný po někom, kde je aspoň trochu známej, tak to vždycky bude shitcoin, ty vole, tím svým způsobem. To bys na to musel mít vývojáře, který tomu dají prostě využití utility a tohle. A to jako není tak jednoduché jako založit prostě agre. Coin? Kdybys dělal limitku alkáče, jakou lihovinu bys vybral? Ty vole, no. Buď vodku, protože tam je vždycky 7-0, s tý jsem se nikdy nepoblil. To je docela jako, to je dobrá kvalita. Rumy možná, ale rumy jsou těžký, tam je hrozně moc expertů. To by jako to, kdybych udělal, tak mi to Lukáš zhejtí. Žufánek vodku ale nemá rád. No tak jasně, no.
roste, protože no tak jako nedělají. No. Pome. Dobré. Zítra bude streamovat, dneska určitě bude večer zase. Dám. Jak devátý zase? Jo, aha, ty tam nejseš, já si říkám. Ne. Jaj, Richard, no tak to co bylo? Běžím už, běžím už, já byl po straně, radši. Co je tohle z toho? Hardcore Countdown od Masters of Hardcore. Super. Počkej. Ty jsi poslal 666 a tohle má 15 minut teďko, jo? Super, ty vole. Jsme furt devátý, ty v píči, no. Můžeme líbovat. Tady už se nešoupneme, bohužel. Unlucky. Ty vole, kde je ten win, do prdele? Miken žije v našich srdcích dál. No vidíš to, ty vole, já jsem vůbec nekoukal na Mikenův Twitter, ty vole. Já jsem vůbec nezaregistroval, že... Já jsem zaregistroval, že jsem neviděl dlouho, jako že by streamoval v mých followech. Ale vůbec jsem si jako nevšiml, že fakt jako na férovku ohlásil, že mrdá na stream jako komplet. Miken sdílí krypto na Twitteru. Thread o Twitchi a mém streamu, už to vidím, 10.11. Zobrazit vlákno. Do píči, tohle nedám 15 minut. Hodně lidí se mě ptá, kdy bude stream, když se vrátím. Tady se píšu thread, jak to teďko vidím, Twitch overall. Aha, já nějak nemám Twitter, tak mi to nedovolí zobrazit. Já už to vidím. Dovolí, dej right click. A já už to vidím v jednotlivých těch, v jednotlivých příspěvcích. Kurva, to je dlouhý. Kaš? Hodně lidí, blablabla. Přes ty poslední dva roky to úplně nefíluju s tím, jak se vyvíjí Twitch a overall hry samotný. Po velký pauze, kterou jsem měl kolem nového roku, jsem zjistil, že už mě to nebaví jako kdysi a ani mě to nenaplňuje. Aha. Taky mi přijde, že lidi se změnili a Twitch se stal z nice místa pain pro oči a čtení. Nemyslím to jenom u sebe, ale skoro u každého streamera, na kterého jsem se díval. Přijde mi, že je strašně velký influx lidí, kteří na Twitchi před třema lety vůbec nebyli. Aha. Říkal jsem si, že to je normální a organicky ta platforma roste už od roku 2019, jenže ta změna byla tak velká, přišla tak rychle, že jsem nečekal, že by to pro mě mohl být issue. Actually je to tak velký issue, že se dívám jenom asi už na 5 streamerů overall. Soda, XQC, Svízo, Káťa, Coolman. A když se dívám, tak ani na druhý monitoru na full screenu a nepíšu do chatu nebo ho nečtu, protože mi přijde zbytečný s tím, jak kvalita chatu dropnula. Sabatona dotáhlo strašně lidí. Myslím, že reálně jakoby nejhorší, co bylo, jako co se týče kvality lidí na Twitchi, tak jsou prostě furt jako celkově ten reakční content. Protože když si fakt jako vzpomenu na Twitch 2015, 16, 17 a ještě i jako 18, tak opravdu drtivá většina contentu nebyl Reddit, livestream fails a reakce, ale fakt se to vždycky aspoň z části se to točilo okolo těch her. I když Soda tam dělal ty vole ten media share nebo shit show Saturday, tak u toho vždycky jako něco hrál. Vždycky tam něco takového bylo. I ten Azmongol, když tam furt jako kecal, tak dobře bylo tam aspoň to vovko nebo něco takového. Ale pak se tohle spláchnulo giganticky do hajzlu. A ukázalo se, že reálně jako prostě obrovský úspěch můžou mít lidi jako misky, který opravdu jako drtivou většinu streamu nezapnou ani tu hru a místo toho tam opravdu jako kecají a koukají na cokoliv, co se jim jako přijde pod nos nebo jim někdo pošle. A vtipný to je, že vlastně někde v té době 2016-2017 let's playe, já jsem jako přestal feelovat let's playe někde, nebo takhle ne, přestal feelovat, ale 2016-2017 byly první roky,
kdy klasický moje jako let's playe, který jsem dělal 2.14, 2.15, taky začaly strašně přemrdávat, jako co se týče views a popularity a tohle, reakce. A fakt jako i lidi, kteří bez prdele tam měli úplně neuvěřitelně jako špatnou ty vole kvalitu nebo jakýkoliv přínos. Kurva, my jsme nedokončili ani jeden, to mě vymrdej. Jako tady ty rampy jsou fakt píčovina. No, tak jako opravdu to, opravdu to šlo strašně do prdele v tom, že já jsem si říkal, ty vole, ty let's play je super, ale teďko v trendech na YouTube to jsou samý tyhle ty sračky. A reálně, ty vole, díky bohu za ten Twitch, protože tam opravdu 90% kontentu bylo hraní her a ne ty reakce. No a pak jako ironicky to před čím si jako utekl na ten Twitch z YouTube, tak nakonec to chytlo vlastně i tady ten Twitch, protože těm lidem se do určitý míry omrzely hry, spoustě lidem ne, ale lidi na Twitchi zjistili, že když to funguje a dostává tě to konzistentně do trendů na YouTube, tak to bude dělat pravděpodobně to samý i na Twitchi. No a pak už to šlo jako rychle relativně, že jo, pak už jako taky ty další věci, jakože ty vole, minulej rok byl covid a ten Twitch vyrostl, že jo, o 100 000, miliony nových diváků. Jako teď nemyslím na český scéně, ale globálně. Což není nutně jako špatně, ale ty lidi taky tady nejsou jako zase úplně tak dobře jako zaintegrovaný. Dřív to jako byl větší underground a vždycky, když to je větší underground a jsou volnější pravidla, tak je to takový víc osobozující a víc zrušující, mimo jako teda ty peníze a dosahy samozřejmě. Tak jako se dostaneš se hlouběji, můžeš si dovolit dělat jako věci. Kurva, ale tohle je strašný náklep. Každopádně jako zase, na druhou stranu, i já jsem z toho čistě herního obsahu, protože ty vole, vemte si, že já jsem jako prošel touhle cestou. Já jsem na Twitch přišel a z offline obrazovky jsem šel většinou rovnou na gameplay s nějakým krátkým pozdravem a bez webky. Takhle jsem to dělal asi prvního 3/4 roku. A šlo to tak, jako uživil bych se tím, jo, pohodička. Dobrá alternativa jako ještě k tomu YouTube s chatem. Pak mi došlo, že když máš webku, tak prostě průměrně ten view count je značně vyšší, protože lidi vidějí prostě tvůj obličej. A když jsem měl masku, takže nevidíš jako facial expressions, nevidíš prostě mimiku, tak stejně tam někdo je, že jo, koho vidíš live a na ty lidi to má vliv a prostě ten stream je automaticky líp viditelný, líp rozpoznatelný. Pak další jako jasný ty vole evoluční krok, že jo. Hele, ty vole, je čas se jako odhalit, že jo? To nebylo jako kvůli tomu, že by to byl nějaký kalkul, tam to byl faktor víc věcí, samozřejmě. A tím pádem jako to, že jo, přišlo jako už komplet jako webka, takže tam mohly být nějaký pokeci, nějaký just chatting, jo, rozumíš mi? V tomhle tom stylu. A pak jako přišel ten Reddit, kde se ukázalo, že ten Reddit může být extrémně populární, hlavně díky tomu, že opravdu jako na český scéně ten vlastní subreddit neměl skoro nikdo, že jo? A mít tadyhle tu jako meme kulturu okolo sebe, přidat ty BTTV a tohle z toho, tak to jako extrémně vyboostilo moji pozici na Twitchi. To byl jeden jako tohle, co si myslím, že byl jako dost možná ten stěžejní jako důvod, nebo jeden z těch největších, díky kterému já jsem jako tehdy vlastně přestřelil do posud tu dosavadní jako number one Fetyho, že jo. Takže tohle všechno. Čili jako mění se to a není to takový, jaký to bylo dřív, ale na druhou stranu prostě mění se i ten trach a mně to nepřijde tak hrozný na to, abych opouštěl Twitch a už vůbec ne natolik zase, víš co, výhoda toho je, že teď momentálně prostě vydělávám ty vole trojnásobek, čtyřnásobek toho, co jsem vydělával, dokud to ještě bylo jako 3-4 roky zpátky underground. Opravdu jenom čistě zaměřený na ten gameplay.
Chápu, že už jsi moc velký nebo největší na CZSK, ale proč nemáš někoho, kdo ti jede ostatní socials jako Discord, TikTok a tedy pro větší boost kanálu? Hele, Xiron, já ti to řeknu úplně jednoduše, protože jakmile to nevedu já, tak mě to nezajímá. Já si zakládám na personal, jako na personal brandu. A jako co tam ten člověk bude dávat, když to není z mojí hlavy, když to je čistě o mně. TikTok zkoušel Metla tam dávat nějaký klipy čistě jako pro dosahy, ale pak se od toho upustilo. Nějaký tam jako měli views, ale reálně největší, co mi kurva přineslo TikTok, bylo, že spousta lidí mě jako zná jako ty vole, to je ten cápek, co udělal. To tě doslova ještě znají kvůli Melicharovi. Metla, tak to je kokot, tam nic moc nebude. Tak jako můžeš si myslet, že Metla je kokot, ale já si reálně myslím, že Metla mě ty vole za poslední 2-3 roky, co se s ním znám, přinesl ty vole takový díly, že jako to, že jako... Si myslím, že jako by tě úplně v pohodě jako přechcal, ale to je samozřejmě jako potom otázka, jestli bych se k ním nedostal jako sám, že jo, ale já jsem byl línej samozřejmě, že jo, mě to jako nebralo, tady je ta business stránka věcí, co se týče oslovování nějakých dalších jako ty vole věcí, nebo lidí, agentura, tady je to. Píče, ale já to mrdám, kámo. To jste strašný do píči. To nemá žádnou, ty vole, rytmickou, to nemá žádnou zvukolivost, žádný rytmus. Jebe mi z toho, kámo, sorry, ale klidně si refundni těch 666, ale tohle to regulérně stojí za hovno. Jako prostě fakt sorry, ale na tohle to nemám náladu. Tohle to je prostě a jednoduše, tohle to je jednoduše zlý. Tak. Jdu si radši kurva. Jdu si radši poslechnout ty tool, když už je tady někdo posílal. Já si vzpomínám pár let nazpět, když jsem ho poprvé slyšel mluvit Metlu o Stream Crew a v té době se to zdálo sci-fi, jak krásně mu to nakonec vyšlo. No tak... Ty vole, Medla to má jako relativně jednoduchý v tom, že na CZSK scéně není jinačí člověk, který by stmelil streamery tím, že jim dokáže konzistentně schánět klíče hardware a spolupráce a kdo by se o ně staral, že jo, pokud to není agentura. Takže Medla to včas podchytil ty lidi a ty lidi už nejdou jako někam jinam. Plus, z vlastní zkušenosti vím, streameři dost často bývají populární někde po 18 letech, takový ty mladý, prostě ve 20. A většinou v tomhle tom věku jsi strašnej dement, co se týče biznisu a tadyhle z těch věcí. A absolutně nejsi schopný odhadnout svůj potenciál. Absolutně nevíš, co je možný, co se týče jako u firem, co se týče budžetů, spoluprácí a podobně. A jak tímhle ti první člověk, co ti tady vesto nabídne v takovémhle rozsahu, tak s radostí ty vole k němu půjdeš speciálně, když ty vole víš, že ten samý člověk ty vole řeší mě, že jo. Teďko jsme to řešili, třeba u Kotka. Call of Duty nikdo neměl klíče posledních 5-6 let. A 5-6 let prostě nikdo nedával Kotko. A teďko jak mě s Warzonem udělali kod partnera Ofiko, tak utajíle z toho Kotka, co teďko vyšlo toho Vanguardu, tak asi 6 nebo 7 lidí dostalo ve stream squadu, no má klíče na Kotka, což byla doposud neslýchaná věc, jo. Takže když tam máš jako někoho, jako jsem já, tak pak se líp i vyjednává deal pro všechny ostatní, co jsou v tom stream squadu. Je to o tom přijít a zachytit je včas a být ochotnej, nemít problém dojet do Ústí, když si někdo zavolá. To taky není jen tak se rozhodnout, že budeš tohle všechno dělat pro 23-letýho borce, že jo? Ale když zahodíš wannabe pride, tak ti přijde odměna.
Jako ty vole, makat pro někoho, kdo je mladší jak ty, kdo je jako nad tebou prostě jako šéf, tak ty vole, no, jako nevím, no. Může to být ty vole pícha, ale hromada lidí dělá pro mladší lidi, prostě to tak jako je, že jo. Tam jde o to spíš, aby si jako ty vole se nesnažil nějak hrát tu kartu, ty vole, že hele, já jsem starší, takže drž píču, jako jo. Protože to není jako argument v moment, kdy ti ten mladší jako platí celou výplatu, že jo. Taky bych píchal spíš mladší lidi, super, no. Já bych pracoval aj pre Batola, keby mi platilo. No jistě, četně to jasný, byste pracovali i pro doslova porno herečku, co vypadá, že je 12, kdyby to platilo, já to chápu. Už jsme tady měli. Ne, asi tohle stojí vykradený scéna z filmu Boss Baby. Ty píčo, tak teď jsem to zahrál na krále, čet jsem první. 43 bodů, to tak to musíme projít, tyvo. Si vzpomínám, jako Metla říkal u Klauda ohledně zrušený spolupráce s Opatem. Někdo urobil krátký 30-sekundový video, čo len povedal a někdo si stěžoval v komentech, že Metla je sobec. A já jako spoustu chápu, spousta lidí nejenom jako v okolo streamu, ale i v biznisu. Já už jsem několikrát musel řešit, že Metla má po reputaci, že je strašný píčus a kokot a arrogantní debil a nedá se s ním mluvit a tohle to. A jako samozřejmě musí to mít nějaký základ, tyhle ty věci. Důležitý je, že když jako potom si ho vezmeš, tak z něj musíš vymlátit ty vole hromadu tadyhle z těch věcí a říct mu na férovku, že hele more, mě uprdele, co jsi měl předtím za nějaký ty vole s tímhle vydavatelem nebo s tímhle vydavatelem. Jo. Mě to je uprdele. Jo. Ty prostě teď píšeš pod mým jménem. Takže ty názory si můžeš mít, ale ve svým osobním prostoru. Ne, když reprezentuješ mě. Rozumíš mi? Tak stále si ty spolupráce vybíráš ty, nejseš ovlivněnej nějak, což je super. Tohle z toho mi lidi říkali, když jsem vzal poprvý raid a pak nějaký další věci, že do píči za to stopro může Metla. On ho donutil vzít raid, protože z toho bude mít prachy. Vojtěch by nikdy předtím nevzal promo ty vole za 150 táců na mobilní hru na 2 hodiny hraní streamu. A já říkám, ne, to bylo moje rozhodnutí, ty prachy prostě jsou kurevsky dobrý na to, že to hraješ ty vole 2 hodiny. A máš banner ty vole na týden pod streamem. Ty prachy jsou prostě šílený u toho raidu. A můžeš ještě, a nemusíš k tomu mít podmínky, že musíš o té hře říkat, že je dobrá jako na YouTube. Jo, rozumíš mi. A tam jsem to schválně udělal tak, že do té doby Metla chtěl, abych mu platil klasicky jako plat nižší, ale že z každý týhle z tý placený propagace si on vezme 10% nebo nějaký prostě procento jako manažerský poplatek. A já říkám, Metlo, hele sorry, ale já to takhle nechci, protože to doslova způsobí to, že ty mi budeš spát co nejvíc věcí, kde jsou prachy a budeš mě do toho argumentovat, protože z toho budeš mít procento a já to takhle nechci. Já chci vzít jenom věci, co budou fakt dávat smysl a necítit žádný tlak. A dohodli jsme se tak, že Metla nemá absolutně žádný procenta z ničeho, co já promuju nebo prodávám. A takhle to je poslední 2 roky. Řekl jsem prostě, Metlo, hele ty vole, řekni si fix. Řekni si, máme fixní částku a tu budeš dostávat. Jo? A nic ze spoluprácí. A tak to prostě je. Kámo, jdi do píči, susané, kurva, potřebuji přelítnout pokládě. Vyhul mi, tak seš čurák do kundy, běž spát už, kurva, jsou dvě ráno, ty retarde zasranej. Najdi si, kurva, práci, udělej něco v životě do píči. No, vidíš, tak, padej, kokot, ty vole, konečně. Dobré, jsme pátý. Takže Metla ti vybere z propagace a pak je to na tobě, jestli vezmeš, nebo ne, Metla tě do ničeho nenutí.
Jasný, tak to by mě nenutilo ani s těma procentama, ale chápeš, to, že už má procenta z propagace, kterou nakonec schválím, že do ní jdu, tak to vytváří už precedens, že se bude víc snažit pušnout cokoliv, z čeho budou velký prachy, protože z toho on přímo fyzicky jako benefituje, monetárně, rozumíš mi? Proto jsem to vyřešil takhle. Každopádně to neplatí, pokud vím, pro drtivou většinu ostatních lidí ve stream skladu. Protože tam normálně, tam je vždycky jako nějaký podíl, pokud to dojedná tu celou spolupráci placenou metla. Protože s ním nejsou jako, protože jako není jich manažer, rozumíš mi. Nebo jako je, ale není to jako napřímo se mnou. AKA modelová situace. Checkcloud, Herdin by měli raid promo domluvený kompletně skrze metlu. Dostali by za to ty vole 100 táců, metla z toho něco dostane. Haló? No. Tůstej, chcete pokecat? To kdo je? Kdo? Melicharec si dohrál Fifana. Jo, já už jsem vypl stream, ale chci pokecat. Aha, my hrajeme Fall Guys, já furt mám zapnutý stream. To co je? Schody. Dávej si bacha, kde zůstaneš. A hlavně běž furt dopředu, i když to tak nevypadá, protože ta díra tam pak vzadu číhá. Dostal jsi FIFA Rage? Dá se říct. Ty pičo, teď jsem se málem rozmrdal. 7-4 jsem prohrál. No, my levelíme Battle Pass, seremně susit rankovej. A teďko zrovna jsme tady něco řešili. Teďko tady nějaký cápek přišel s revolučním biznisem, tak jsme to tady probírali. Nějaký krypto a tohle. A jako jsem tady vysvětloval, jak to mám s metlou ohledně placených spolupráci a takovýhle věci, protože tady někdo to na to nějak nakousnul. Aj, to už je AB tématičku. Ani ne, tyvo, já jsem v tomhle tom jako transparentní dle mýho. No a tak o to nejde, ono je to už je HV, když jsi transparentní, že? Kdo je těžce transparentní? No ty? No. Já říkám, že to neznamená, že to není už je HV, když jsi transparentní. Jo takhle, no to je pravda. Žádná. I just want to be completely transparent with you guys. 7 skvádů. Nedriku, my jsme ještě nevyhráli v té vdu. No, musím vyhrát. Takže jako my hrajeme, dokud ty vole nevyhráme. Už mám prázdný media share chat, kdybych chtěl ještě někdo nějakou songošu, tak je to tam úplně volný. Já mám vlastní Spotify už. Už je prázdno. Ne, tak to nefunguje. Takže teď se jede tool, to se není tool. Ne, jdem trénovat Halo. Ne, vole, mohl bych to konečně pustit. Já musím jít spát, my jdeme zítra do kina. Nebo dneska, no. 8 večer, jo, jdete, tak musím jít spát. Ale píču, nejde v 8 večer, ty vole, jdeme někde ve 3, ve 4 odpoledne. Čete tady někdo z Liberce? Potřebuji něco zjistit. Morgano, ty nejsi z Liberce, jebeti? Že jsi vůbec přestíral, že jsi kdy ty vole vkročila. Na toto území. Dáme brko píše, je dáme brko. Liberec je díra, more ty vole pro Čechy je díra, všechno kurva fix ty vole. Ne. Než Praha, jenže pak zjistějí ty vole, že jsou v Praze, jaký tam jsou náklady na život a že tam kurva je konstantní bordel a zasraný Pražáci. A zjistějí ty vole, že ve skutečnosti je to tam sere. Pokud to nejsou opravdu dobře ty vole to, dobře odměněný a vyserou se na to potom. Že já mám rád Prahu. More je jasné no, proto si řekl, ty vole seru na své sny o mezonetu, nikdy tam nechci. Tak jasné, ty vole miluju Prahu, ale nemiluju ceny nemovitosti. Miluju Prahu, ale Praha nemiluje mě. Já miluju Prahu, Praha nemiluje mě. Něco takový ono. 5 skvadů.
Kdy začne u nás předprodej na Spidermana? Ty vole, jak to nevím. Spodívej na Cinema City. Black Darku, Jigiza. No ale už se ptej. Jo, no hledně toho Liberce, jak to je teďko na náměstí? Jsou tam ty? Klasický jako stánky vánoční, včetně toho kola? Nebo to zrušili kvůli tomu, že ty vole vánoční tady nesmějí být? Tady někdo vyřešili tak, že, někdo to vyřešili tak, že je přejmenovali na farmářský. Je tam ruský kolo, no a jako je funkční normálně? Farma, oni to i v Praze to dělají jako kulturní akci. Právě, že nikde to zatím nepíšou. Do 6 do večer to je v Brně. A v Liberci to je teda taky, nebo to je úplně zrušený? Ne, je to kulturní akce. Aha, super. No říkám, no, že oni to zaškýkují jako kulturní akce. Jo, rozumím. Jaj, vy jste kokoti finálový. Co říkáte na novou mapu ve Warzone? OMG, já miluji Warzone. Však jsme tryhard deal, ty vole. No tak ty vole, taky jsme v tom hráli Rivals. Ale taky ty vole, to byla relativně dost velká prdel, speciálně když tady Tom, ty vole, jsme zajebali Viny a Tom. Kurva, to byla prdel, lmao. Vojto, tady máš 50 000 za Warzone, jdeme hrát dál. To jako přes léto, to byl jako, to byl Warzone furt, no. To byl pure degeneracimo, Warzone a Fall Guys minulý léto, kurva no, ty vole. Hezky spát v 10 ráno. Občas jsem hrál Warzone tak dlouho, že jsem si objednával ještě v oběd. To bylo strašný, kurva. Jsem se stárnul o 5 let za to léto. Ty, co jsem to dal za jump právě, chat, viděli jste to? No, tam jsou ty jaterní problémy. Ty vole, no. Dneska jsem volal Michalovi z Medmonku ohledně těch jater, tak mi dal k tomu svůj input. A zítra mu posílám ten rozbor krve, co mi udělali, a on mi vypíchne co a jak. Potřebuješ ostropestřec Mariánský. Jo, ten je v tom champion, nebo v klasickém Medmonku mi říkal, no. No. Plus to, plus tam mluvil o proteinu a o cukrech, ty vole, tadyhle z toho. Plus to, plus jako flow krve. Do tebe napíchne ten měřič. Ty růžová, ty vole, on mě normálně odříznul. Jsem v píči. Já jsem taky v píči. Oni prostě naběhnou ke mně dvacápci, jenom tak. Ty vole, ten růžový, že by to tam... Ty koko, to je ten děda na kone. Aha, ten, neříkej mi, že ten růžový to fakt vyhrál, já to mrdám. Jaj. No. Co to je za stín, to si koala. A Battle Pass jede docela pomalu, ne? Ale mě normálně, Melichar, mě se, já nevím, že to je bug, ale mě smazali všechny kukoiny. Mě taky teď, já mám 7 tisíc. Já jsem měl 200 tisíc. A teď mám 9 tisíc, kámo. Oni jak to mergenuli s Epicem, tak to normálně resetujou všem. Já měl před chvílí 120 tisíc. Korunky ti zůstanou. No, korunky ti zůstanou, ale coiny jsou úplně v píči. Takže teď na všechno v shopu musím šetřit. Ne, že bych tam jako něco kupoval, proto jsem jich měl 200 kále, ale stejně. 15 tisíc jsem to zapínal dneska. A měl jsem tam 15 tisíc předtím, takže mě se, myslím, nic nezměnil. Já jsem měl 200k, je to v píči. Dneska mi přišlo tvoje triko Black on Black a je super, kupuju další 4. O, oh, Black on Black. Přišla, Epicem přišla inflace, víš? No. To bylo Ethereum 4.7, maras. No, ty vole, se teďko opakuje trošku ten květen, kdy Bitcoin, ty vole, byl... Jo, jak rostlo... Když vyšel Resident Evil 8, no přesně, když vyšlo Resident Evil 8, tak Bitcoin nebyl schopný dát nový all-time high, místo toho byl někde na 54k. Jo. A Ethereum dalo během měsíce asi plus 80 nebo 90%, zatímco Bitcoin byl okolo těch 54, no. To je to, no, to jsem kupoval, když bylo 1800, právě to Ethereum, a pak to najednou vyrostlo na 2.8. No, ten ostropestřec je v tom championu. No jo jo, je no. Moderní historici budou písat události podle toho, jaká hra vtedy vyšla. Nebudou, ale ty vole lidi, co jsou v herním průmyslu, tak ty vole, víš co no. Já dost často se orientuju jako v čase podle toho, jaká hra zrovna tehdy vyšla. Jak je hrajou všechny v den vydání, nebo většinu. A nebo podle toho, jaký zrovna film byl třeba i v kinech.
budete čumět, až to všechno klekne, lepší investovat pomalu a na jistotu. Co znamená investovat na jistotu, ty vole? Co to kurva znamená za prvý a za druhý? Co znamená pomalu? Kdo říká, ty vole, že do krypta nemůžeš pomalu? Dobrý den, já investuji na jistotu se svým ziskem 2% ročně. Hovno, ty vole, ne, asi státní dluhopisy od Schillerový. Schillerová prostě, doslova rok a půl, ty vole, potom. Po celosvětové epidemii. No tak hele, možná ta inflace bude větší než 4%. Potom co už ty vole, co už materiály na stavbu zdražily o 100%. Na jistotu je plus minus 6 až 12% ročně. To je na jistotu, jo. To si děláš prdel, ne? Tohle kdyby si přišel s tím k bance nebo kamkoliv, tak ti řeknu, že to už je riziková investice. Ty vole, 12%. Co ti jebe? 12% jistotka, dej mi. Pome. No easy, do krypta můžeš pomalu. Má je dollar cost averaging. Krypto rozhodně není bezpečná investice. Ty jsi právě napsal krypto s měkkým poro. Já, jakoby já, dobrý, já ti věřím, jsi určitě... Hele... Cool, super, já ti věřím. Já vidím, že jsi zkušený v tomhle oboru. Blockchainové technologie, všechno tady z toho, ty vole, metaverse. Já nevím, ty vole, že jim to furt nepřijde trapný, doslova 11 let už opakujou pořád dokola, že to klekne. A před pár týdny jsme měli all time high. Jo no, vždycky jako je odvážný tvrdit, ty vole, je odvážný tvrdit, že krypto na piču, když vyloženě 3 týdny zpátky, nikdo v historii 11 letý Bitcoinu, kdo ho koupil, tak na něm neprodělal. Nikdo ne, ještě před 3 týdny, něco, co je tady 11 let, tak neprodělal. To je jako ty vole no, jako bear market přijde tak jako tak a pak ty vole to bude jako drsný, to oddělí ty zrna od plev, ale... Bear market, 20%, já ti to říkal, Vojto. To je čas nakoupit ty vole, udělat si lepší průměrku, je bomba. Počkej, já jsem chtěl dočíst toho Mikena, my jsme četli, že Melichare ví, že Miken odešel ze streamování. Jak to? No, už jako od září, hele, od září nebo v říjnu měl poslední stream a od té doby prostě nebyl live a teďko nějak v listopadu napsal, že kvituje úplně Twitch komplet. Kvůli čemu? No, hele, napsal k tomu celý thread, jo. Píše, hodně lidí se mě ptá, kdy bude stream, blablabla. Poslední 2 roky to nefílu s tím, jak se evolvuje Twitch a overall hry. Po velký pauze, kterou jsem měl kolem nového roku, jsem zjistil, že už mě to vůbec nebaví a nenaplňuje. Tak mi přijde, že si lidi změnili a Twitch se stal z nice místa pain pro oči a čtení, a to nemyslím jenom u sebe, ale u skoro každého streamera, na který jsem se díval. Přijde mi, že je strašně velký influx nových lidí na platformě, který na Twitchi před 3 rokama vůbec nebyli. Říkal jsem si, že to je normální a organický, že to roste už od roku 2019, že ta změna byla tak velká a přišla tak rychle, že jsem nečekal, že by to i pro mě mohl být issue. Ale je to tak velký issue, že se dívám už jenom na 5 lidí. Z těch 5 lidí je to Soda, XQC, Svízo, Káťa, Coolman. A i když se dívám, tak většinou... Tak většinou na druhém monitoru, na full screenu a ani nepíču do chatu, pre ho nečtu. Pre už mi přijde zbytečný s tím, jak kvalita chatu dropnula. Teďko, jak se změnila celkově kultura Twitche, chatu a hry, tak mi zmizelo skoro všechno, z čeho jsem měl radost. Místo toho, abych se probouzil s radostí to zapnout, tak to začalo feelovat jako práce, kde se mi nechtělo a vstávání z postele byl problém. Když se podívám na kohokoliv novýho na Twitchi, CZSK nebo anglickýho, tak už mi to přijde, že to zapíná čistě pro prachy, cozy chill nebo fun z Twitche zmizel. A 90% mých lidí to fokusuje na cash, mám z toho divný pocit. Počkej, já musím odehrát kolo, pak tam ještě jsou asi další 3 nebo 4. Jako je dobře, víš, jak někteří si stěžujou na tohle přesně a neskončí nikdy a zůstávají tam, ale jinak mi to zní takové, jakože člověk se taky sám vyvíjí a změní se ten člověk a pak jako hledá spíše ty změny okolo. Jako je určitě na tom něco pravdy, ale ty vole říct, jako že se všechno změnilo a že přišel influx lidí a... Jako říct, ty vole, víš co říct, jako... No. Nevím no, zároveň mi to přijde i trošku jako ego trip, takový já to nedělal pro peníze a teď mi přijde, že to všichni dělají pro peníze, ty vole, to přesně říkali i lidi na YouTube. Já nevím, já bych radši napsal prostě ty vole končím. Jako říct ty vole, že jako něco se prostě vyvinulo určitým směrem a mě už to nic neříká, ne kvůli tomu, že by to byla nutně sračka, ale kvůli tomu, že už prostě jsem byl zvyklý na něco jiného, už mám nějaký no, jako věk na té platformě. Tak už to ke mně nemluví. Přímo, tak no. To je jako to říct, ty vole, přesně, málo kdo jako udělá, no. Prostě vyvíjet se to bude pořád, lidi noví budou chodit pořád a buď si ti to líbí nebo ne, ale jako vyloženě bych neházel vinu, jakože všichni jsou najednou debilové na Twitchi. Vždycky se ti nelíbí ta změna, tak to bude, no.
Lego právě potvrdilo účast všech tří Spider-Manů v novém filmu. Lol, vždycky to líkne merch, kámo, to je, to bylo i Avengers. Nice, krásný postup. Tak počkej, to jdu dočíst. Ale tak Miken hrál takový hry a content, kde se schází, ne? Takový... Jo, to jo, tak on hrál H1Z1, že jo, to byl takový pík, že jo, jako toho, co si užíval, jo, a ty vole, jako, kde je dneska H1Z1, no? No, ty vole, H1Z1 byl skvělý. Až na to optimalizaci. No, pokračuj. Takže co tady ještě? Mrzí mě, že místo, kde jsem začal streamovat před 11 lety, se totálně přetočilo vzhůru nohama, že to je k nepoznání. Za těch 11 let jsem přesto potkal nice lidi a získal nespočet krásných vzpomínek. Trochu jsem odbočil, píšu to z hlavy z postele, možná tady bude pár chyb, těžký na pochopení nebo tak něco. Zpátky k mýmu streamu, jelikož se všechno změnilo a nedělalo mi to šťastným, tak jsem se rozhodl dát si větší pauzu, věnovat se tradingu, je to nová věc, chytlo mě to jako Twitch na začátku. Vůbec nevím, kdy se vrátím, může to být za měsíc, za rok, no idea. Každopádně jsem na tom teďko psychicky asi nejlíp, co jsem byl, a jsem šťastný, že jsem si dal tuhle pauzu teď. Ty vole, věnuji se tradingu. Já jako, hele, já bych si jako ty vole trošku škodolibě, ty vole troufal odhadnout, kdy se Miken vrátí, v moment, kdy přijde bear market. To pak ten trading, ty vole, no. V tom bullrunu jsou všichni géniové, včetně nás dvou, ty vole. Přesně, no. To pak jako pak, ty vole, to přijde. Ty pamatuju náš začátek, ty vole, skriptem, ty naše růžový brejle každý den, ty vole. Ne, asi, to bylo, ty vole, píčo, kámo, čum. Taká Bitcoin určitě. Ne, to bylo, čum ten Bitcoin každý den udělá 1000 nahoru a 1000 dolů. Víš, co to znamená? No, že stačí, ty vole, daily trading. Stačí každý den vyměnit těch 1000, koupit nahoře dole. Když tam budeš mít, ty vole, 3 Bitcoiny, tak se tím úplně v pohodě užíš, máš, ty vole, půlku streamování ještě k tomu. Kurva, zase jsem posral. Hele, přesně to bylo i na YouTube, že? Jak jsme začínali 2.11, tak 2.14 prostě po třech letech začala ta komerčnost na tom YouTube. A úplně se to změnilo, to, co lidi chtějí vidět. Jo, a někteří se prostě tomu nedokázali přizpůsobit, tak skončili, jo. Takže to je úplně stejný, jo. Kolik si procentuálně v plusu v kryptu? Choose Wartamer. Hele, ty vole, odhaz z hlavy. Čekaj, já se podívám. Bude Wartamer, včera se ptal i mě, na co to potřebuješ vědět? Ne, já si udělal research. Aby to dal do nového postu na Insta, ohledně toho, jak momentálně to vychází i velkým lidem. Čekaj, já se podívám. Wartamer začal pracovat pro finančák teď. Ty píčo, tak to by byl největší plot twist v historii českého Twitche. Tam on je úplně... Tak nějak, ty vole, on fakt začal... Počkej, pracovat. Tak nějak je na ten finančák, ty vole. Tamo, on tak to radši, tak pro finančák. Nic. Wartamer, no. Nic nebudeme říkat radši. Je, okej, okay, už smlčíme. Já jsem v mínusu v kryptu momentálně. Ha, ne asi, já budu reportovat ztráty finančáku, takže... Pa, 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 ty vole, plus, hele, desítky procent, no, víc jako neřeknu. Od toho února, když jsem nakupoval, tak momentálně jako nezrealizovaný zisky desítky no procent ten, v plusu. No. Jako popravdě ten Bitcoin od té doby, co jsme koupili, tak jako nešel zas tak nahoru, to Ethereum to podrželo. No záleží. No jasný, ale tak záleží jako ty vole, když bys koupil v tom únoru, šel koupit i za nějakých 33, že jo? No, jako 33 kupoval. Versus teďko tam mají 69 je dobré. No jasné, no, ale já jsem kupoval až 45. Já to porovnávám totiž s Teslou, já jsem v Tesle v plusu asi za 300 plus. To je no, Tesla no. No tak ona, jak šel ten Bitcoin hodně nahoru, tak to byl ten velký pík pro Teslu, že jo? Tesla šla přes liter a pak ty vole šla přes liter rovnou na nějakých 1200 nebo 1300, no. Ale jako u té Tesly jediný, co mi přijde šílený, je, že to je prostě strašně hnaný tím hypem. Protože když se podíváš oproti ostatním automobilkám, Tesla vyrábí neuvěřitelně malý množství aut. Jako opravdu ta likvidita, ty prodeje té Tesly, se prodává strašně málo těch aut. Oproti tomu, jakoby, jaká je gigantická ta cena akcí. Což jakoby mohl být v budoucnu možný problém, ale tak jako zatím to jede krásně. Ale ono se to navýšilo třikrát, jo, už ty akcie.
Počkej, tady měl Melicha růžový brejle a někdo mi poslal klip tvýho streamu z začátku července 2021, moment. Okej, nepouštěj to. Počkej, on mi to omývá ten kokot, Mara Crofte, já tě... Okay, počkej, já si to pustím, čet, okay, poslouchejte, poslouchejte. Mara Crofte, ty jsi čurák. Řešte, co chcete, já tady mám taky hodně práce. Cirošku, díky za to. On mi to furt musí mlátit do hlavy. Za dva měsíce počítám. Hele, já typuju 100 tisíc, já typuju 100 tisíc dolarů Bitcoin. Typuju 100 tisíc dolarů Bitcoin až na konci tohoto, no ne. 100 tisíc dolarů Bitcoin očekávám v červenci. Fakt pičus. 100 tisíc Bitcoin očekávám v červenci. Ty vole, ale to jako bold prediction, když doslova to bylo ty vole po tom květnovým pádu a ty už v červenci predikuješ 100k. Víš co byl ten problém? Extrémně bolzy. Víš, co byl ten problém, jak jsme začali investovat do krypta, tak jsem najednou sledoval ty krypto youtubery, ne, a myslel jsem si, ty pičo, tak oni všichni jsou v tom 10 let, tak asi jako dokážou něco predikovat, ne? A jasný. Prostě až pak za měsícem zjistili, jací to jsou čuráci. Crypto boy tam. Počkej, já přišel nějaký songoš. OK, Gomarel to poslal, ale tentokrát to nebude ne, něco tak extrémního. Ne, já červenec příští rok až. Aha. Víš, Vojto, to bylo příští rok. Jo. Proto si řekl, do konce roku. Ne, už do července. No jako příští. Přes co nebo kde je nejlepší kupá krypto? No má klasicky přes nějakou přes exchange. A chceš nějaký, který je jeden z těch největších kvůli zabezpečení a supportu. No a ideálně najít takový, kde máš nejmenší poplatky, no. Třeba jako Coinbase je na to dobrý, ale musíš používat Coinbase Pro. Protože na tom klasickým jsou velký poplatky. Teďko je obrovský crypto.com, to koupilo i tu obrovskou arénu v Americe. A má promo s Mattem Damonem a je to teďko všude na to reklamy. To mají právě docela nízký poplatky. Ale třeba nikdy bych to nekupoval na eToru, protože ty pičo skurvený eToro. A už vůbec ne třeba na Robinhood, protože Robinhood má dlouhodobou historii toho, že ti zmrazí účet v době, kdy jsou největší pády nebo největší růsty. Nemůžeš prodat, zakazujou prodávání, to se stalo u toho GameStop a u tohohle. To jako bylo jako nepochopitelný. Takže ty vole, takovýhle mrtky prostě, jakmile tohle někdy udělají, tak to budou dělat znova. Mají i s UFC, resta má jejich karty. Hele, crypto.com má i smlouvu s Twitch Rivals, takže vždycky, když se hraje Twitch Rivals, tak už je tam normálně lišta, i Twitch má prostě tu takhle jakoby spolupráci s crypto. Koupili tu velkou arénu, mají Meta Damona v reklamě na to přímo a UFC, má a UFC taky s nima má smlouvu, no. UFC má smlouvu i se stake.com. Což je krypto kasino největší. Binance je dobrý, pokud tam máš BNB. Jo, jako přímo jejich token. No, crypto.com má taky svůj token, ty má to CRO, ten CryptoCoin. Nebo crypto.com coin. A ten taky teďko docela hodně jako vyrostl a samozřejmě se u nich dá jako předpokládám asi stakeovat a tohle. Čet, to jsem se chtěl zeptat, když se bude prodávat krypto a máte třeba hodně bitcoinů a nechcete to prodávat v dolary, jako protože potom vám to na v české bance posere kurz a přijdete o strašně moc peněz. Jsou už nějaký burzy, kde to můžu dát přímo do českých korun, abych si to do banky to pak hodil v českých korunách a nepřišel o kurz. No přehodit na českou burzu, ne? No ale jsou nějaké takové? Jo, český jsou. Česká je CoinMate a BitPlus, myslím. Dělal jsem doslova návod na tohle, píše Wartamer, no. No, to jsme... A nebo se můžeš převíst přes Revolut, někdo píše. Revolut by měl být taky dobrý, protože Revolut má dlouhodobě skvělý kurzy a Revolut je hodně dobrý na tohle, no. Nebo jak no. Kamo, ten Gomarelli je jediný, kdo dává věci do Media Shareu a hraje tam tohle chat. Já nemám na výběr. Durango, díky za Prime Moše, díky. Mám, no. Na mobilu. Ne, to není Revolut, sorry. Není Revolut. Něco jiného, já si to vždycky pletu. To jmenuje. Jo, Revolut mám. Dobré.
Který zdroje nebo by bys doporučil pro začátečníky ohledně jak se začít orientovat v kryptu? Hele, český v češtině je bitcoinový kanál, je asi největší na YouTube a Cápek má hodně střízlivý pohled. Nedoporučuje jakýkoliv shitcoiny a má sérii, kde má desítky videí pro začátečníky, kde ti vysvětluje za prvý, co to vůbec je, jak to funguje, kam se to může vyvíjet, jak to ukládat, jak to nakupovat, jaký jsou dobrý hardwareový peněženky, proč mít hardwareovou peněženku. Jo, a všechno je to komplet v češtině. A pak dělá klasicky nějaký třeba týdenní updaty o tom, jaký jsou momentálně ceny a kam vidí jako, jaký vidí jako to. On vývoj a tohle. Zahraniční youtubeři, kteří doslova co 8 hodin dělají cenový update, ty vole, a vidí to střízlivě. Ten je jako fakt dobrý. Si pamatuju, jak tě vyhlásil bitcoinový kanál. Jak... ne asi. Kurva, do píči. Přesně to bylo zrovna, když jsem dostal 100k ty vole od Toma během ty vole Bulletstormu. Když mě vyhlásil, tak jsem se měl chytit a rovnou to Tomovo dono dát v tu dobu do bitcoinu. To bylo ale nějak to léto před tím 2020 bullrunem, myslím. Jo, bylo no. Ty pičo, to jsem mohl koupit bitcoin třeba za 6k, ty vole. Já si pamatuju, minulý rok jsem dělal stream a najednou jsme začali řešit bitcoin, nic jsem o tom nevěděl a zval jsem si na Discord cápky, co, aby mi to vysvětlil. Měl odběr u bitcoinového kanálu, ale pak jsem to dal pryč, už jsem mě naučil základy a až to hraje znova, ty vole, dobrý. No a pak jakoby, když tě zajímá hodně jakoby předvídání, nebo ne předvídání, ale analýza momentálních price movementů, tak je skvělej anglický cápek Benjamin Cohen. A je přesnej? No tam nejde o to, že je přesnej, ale on je strašně jako střízlivej, že on nedává ne, takový, on nemá fakt jako jediný video, který by mělo title Bitcoin za 100k denle měsíc, ty pičo, podívej se, jo. Ale dělá fakt jako extrémně střízlivou analýzu. Já jsem sledoval toho MM Crypto, ty pičo, to byla katastrofa. Tak, máme tady nějaký songoše? To bylo každý den byla nová předpověď, vždycky 500 tisíc dolarů, že vždycky, no za 10 let možná. A hrozný clickbait. Doporučuju Trezor. Jo. No právě no. Takže jsou jako víš co živí je ten hype, že jo, čím víc to nahypou, tím větší views, no. To je pěkná sračka. Je pěkná sračka, no. Jako nikdo nebude přesnej na price prediction, kdyby byl ty vole, ne, tak nedělá tohle, no. Aspoň. Někdo, kdo ty vole tam neudělá, kdo tam neudělá Fibonacci Golden Pocket jenom a odhalí cenu ty vole. Ale jako dobrý, že tady ten cápek tam razí takový ty klasický, takový ty ukazatele trhu, který dávají smysl, jako jaký je zrovna moving average, že jo. Prostě 20 týdení a tady les to všechno. Když je něco pod moving averagem, tak to většinou pak jako třeba jde dolů a tohle z toho. A tak další srandy. Já už nic nesleduju radši. Jsem sledoval každý den Reddit a YouTubery a dneska už nic. Dneska už jenom čekám. Až to spadne všechno. Tam bude nula. Doporučuju Trezor, protože ho lze použít jako security key pro doufazují ověřování pro přihlášení a spoustě služeb i burza. No a hlavně Trezor je český, že jo? To je česká firma, takže... Trezor je skvělej, tam se dá i tradovat, jako dá se tam... No, tam už se dá i tohle to. Jako Trezor nemůžu ti stěžovat. Piče, ale musíme dát aspoň ten jeden win. Jo,
si myslím, že je nejdůležitější vědět, pokud chceš obchodovat s kryptoměnama. Tyba, já bych skoro až řekl, že není nejdůležitější, ty vole, něco jako vědět. Já si spíš myslím, že nejdůležitější je mít na to nervy, protože strašně moc lidí na tom projebe prachy kvůli tomu, že buď bude greedy a začnou dělat day trading, který je prostě většinou spálí. Nebo naopak se poserou v moment, prostě a jednoduše nebudou jako dělat logický, racionální rozhodnutí, a.k.a. budou nakupovat potom, co coin dal za den 10% nahoru, tak v tu chvíli si řeknou, jo, ten koupím, protože to vypadá, že jde nahoru. Místo toho, aby ho koupili, když je za den minus 10 a takovýhle věci. No jasně. A panikaření, když něco začne crashovat, že jo, tak prostě do píči. Tak já to rychle prodám a zkusím to nakoupit, až to bude ještě níž, protože to očividně jde ještě níž, že jo. Že místo jako dlouhodobějšího držení a takový ty safe taktiky dollar cost average, kde každý měsíc koupíš za stejnou částku, ať je tam ta cena jakákoliv a prostě v rámci měsíců a roků se ti to prostě jednoduše zprůměruje a jak to jde celkově jako trh už 11 let nahoru, tak tam máš největší jistotu, že s tou budeš mít krásný výdělky bez toho, aby si udělal nějakou takovouhle iracionální, prostě hrozně strašně emočně založenou impulzivní sračku. Koko, to je sond. My už jsme si zažili 60% pád, ty vole, takže... Jo, my, ne, asi, jako všichni, co začali s kryptem na začátku tady z toho roku, jako já a Melichar, tak potom, co vlastně ten Bitcoin šel v tom dubnu a květnu, šel opravdu z toho all time high těch 60 tisíc, 64, šel zpátky na 30 a v létě byl na chvilku na 29 a Ethereum šlo ze 4K nebo 4,4 na 1700. A i tak, jako jsme to drželi, a teď to zase prostě dalo nový rekordy obojí. Tak. Nesmí to být peníze, který jako budeš v blízké době potřebovat, no. No, ještě k tomu samozřejmě. A nepo, a jako počítat ze vším, jo. Počítat s tím, že když tam ty prachy hodíš, ty vole, tak jako opravdu je tam dávat s myšlenkou toho, že, jak říká Melichar, nebudeš je potřebovat z měsíce na měsíc, abys to pak rychle tahal a přemýšlel, kolik budeš v mínusu. A když tomu věříš, tak právě naopak, když to dropne jako prase, právě tak se z toho neposrát a naopak to zkusit třeba a jednoduše využít. A to je ta věc, ale jako zjistit si, že se to stalo několikrát, že? Vždycky věřit v tu myšlenku. Nastudovat si, jakože 50% lidí, jako je normálka, že automaticky nejčepí nenávají. To už samozřejmě může, ale... Je vědět, no, protože jinak uvidíš tenhle ten dip od 10% a myslíš si jako OK, všechno, je to u konce prostě, je to bez. Krypto je založený jenom na víře lidí, celý monetární systém je založený na víře lidí. Kámo, doslova se během covidu natiskly 3 triliardy dolarů bankovek a ty doneseš do obchodu papír, na kterým je vytištěný, že má hodnotu 100 korun a za něj dostaneš produkt, který tě nakrmí. Protože věříš tomu, že to tak bude fungovat i nadále, stejně jako tomu věří dalších 10 milionů lidí v České republice. Ty vole, já už jsem koupil hodně věcí za Bitcoin. To přijde i praktický. No, rozumíš mi. Jak to potom prodat, abys neplatil daň? První chat diváka. Ne. Kámo, máš profit, stát z toho dostane svoji část. Není to ne. Akcie, bohužel to nemůžeš prodat tak, bohužel, že to držíš 3 roky. Tomu se nevyhneš. Prostě a jednoduše stát z toho dostane svůj profit a můžeš se tomu vyhnout tím, že to prostě nereportneš finančáku, ale je tam potom slušná šance, že hele, bohužel no. Jako buď rád ještě, že nejsme na Slovensku s tou... Já jsem kokot! To bych asi stejně nedal, ty vole. Nedal, no, ale bohužel. Vedle sebe takhle. Škoda, bych asi nedal, no. Počkej, moment, Dietrix píše takový ten klasický jako faulíček argumentač, nebo ne faulíček, ale takový ten klasický jako neinformovaný. No dobře, ale měna je krytá státem, krypto není. Měna není krytá státem, naopak ten stát sám rozhoduje, nebo se rozhoduje pak z centrální banky, že to natiskne další a způsobí. Kámo, řekni tohle lidem v Turecku. Viděl jsi, co se teď děje v Turecku s tureckou lirou, státní měnou? Víš to, že jo? Jakoby co se stát děje. Stát prostě řekne, inflace nebude. Hele, tohle z toho je státní měna, mimochodem.
takzvaná turecká lira, kde si borec prostě, pan diktátor řekne, hele, my to budeme řešit tak, že na vás mrdáme, natiskneme toho ještě víc a budeme dávat nižší úrokový sazby a tím určitě tu inflaci zabijeme. Jo. A tohle stojí momentálně, ta lira byla na začátku tadyhle z toho roku za 3 koruny a teď je za 1,6. Teď si vem, že ty máš všechno v českých korunách a znáš stát udělá úplně to samý, stejně jako v Turecku. Jo. A ty, tvoje kupní síla se zmenšila na polovinu během ani ne roku a je to normálně státní měna. Dolar není už dávno krytej zlatem. Koruna už dávno není krytá zlatem. To přestalo platit doslova v 70. nebo letech, nebo kdy. To už tak nefunguje, tiskne se jak o závod. Jo. Takže bohužel, teď opravdu to je o tom, že jsou gigantický mezistátní dluhy, úplně v trilionech. A tisknou se další a další a další a ta bublina roste a roste a roste. Jo. A krypto může být to samý, dobře, ale ty vole. Ta prostě, opravdu to není tak, že by to bylo krytý tímhle s tím způsobem a tím pádem je to absolutně imunní vůči tadyhle s tomu. Takže tak, no. Asi tolik k tomu. Samozřejmě jako tyhle ty, třeba jako koruna nebo státní ty, tak tam má větší výhodu toho, že v ní věří mnohem víc lidí než v krypto. Protože ho prostě používají každodenně. Ale to neznamená, že by to bylo jakkoliv garantovaný a že opravdu ti můžou ty vole, že ti ručí. Ručí to, že ti takhle ručí. Natiskneš prachy a koupíš za ně krypto, jaký to je rozdíl? No tak třeba Bitcoinu je 21 milionů jednotlivých Bitcoinů a to je celý. Ti nejdou natisknout víc, těch nejde vyrobit víc, těch nejde udělat víc, ty nejdou skopírovat, ty nejdou znásobit, těch prostě je tenhle počet tečka. Tam si nikdo, ani banka, ani stát, nikdo, ani prezident si neřekne, hele ty vole, uděláme víc Bitcoinů. V celkovém oběhu jich je 21 milionů a tak to prostě je. Jo, rozumíš mi. A to je jako, to je hodně velká věc, která řeší právě, nebo ne řeší, ale snaží se řešit to, tím pádem tohle z toho, že státní dluh nebo dluhy Ameriky a celkově hromada dalších. Prostě ČR nenatiskne peněz, kolik chce, to můžeš udělat, ale to ti skurví hodnotu těch peněz. Tohle z toho, víš, že to, ale vygoogli si inflace v Zimbabwe. V Zimbabwe tisknuli, aby to vyřešili. V Turecku to teďko dělají taky samozřejmě a potom tam startila to. Dojde ti stane se ti hyperinflace. V Zimbabwe se stalo to, že když si chtěli jít koupit chleba, tak jeli s trakařem, protože měli celý ten trakař vyskládaný bankovkama a bez prdele kupovali pečivo na kila bankovek. Tohle to ti nikdo nevěří. Tohle to, to, že si natisneš prachy, ti nic nevěří. Ten nevyřeší. Jo, to je úplně základ, ty vole, ekonomiky, inflace, jo, tohle to opravdu jsou úplně základní znalosti. A prdel pozná středověk. Fany grafy o odloučení měny od zlata, můžeš sdílnout chatu, spojovník větší než... Takže když budeš držet co nejvíce bitcoinu, bude stoupat cena nebo klesat? Co? Nerozumím otázce. Zimbabwe ale nebyl základní problém tisknutí peněz? No jasný, ale rozhodně to té situaci nepomohlo. Jako definitivně to nevyřešilo ten problém, že o kurva fix ty vole, my tady nemáme produkt ty vole. Základní znalosti se ale ve škole neučí, musíš doučit později sám. Záleží jakou školu děláš. Když by si dělal obchodku, tak tohle to definitivně budeš vědět, že? Tom píše, ve Vietnamu je teď taky každý milionář, díky tadyhle tomu tisknutí. Měnová reforma v Evropě je horší než inflace. Ty vole, měnová reforma, jako to je taky potom slušný pojem. Kurva, ale musíte to zvíhnout na tuhle stranu, jak to nepřeskočíme, vy kokotí.
Bych řekl, že problém je v tom, že jak se to učíš na škole, tak víš, jak si ve věku, kdy tě to nezajímá vůbec. Na ekonomkách se učí to, že deflace je špatná, inflace 2% je správná věc, což je píčovina, takže na školu bych úplně nespolíhal. No ale tak kdy máš jako 2% inflace, že? To jako reálně ty vole si nemyslím, že platí, ty vole mají v České republice už sakra dlouhou dobu. Možná na papíře vydaný, že Česká národní banka prohlásí, že v dobrých letech byla inflace jenom 2%, ale ty vole reálně na tom jako na ceně běžných produktů a všeho, to jako vidíš, že ty vole ty 2% jako dobrý, no, ale to je jako sračka. Jenom suby se slevňují na Twitchi, kurde. Ne asi, suby jsou jediný ty vole. Co se nezdražilo, vyloženě worth. Pro Čechy. Ty vole, Eriku, my jsme ještě nedoběhli, co? Aha, ty jsi doběh, do píče. Já už jsem doběh. Já to nestih, já jsem píčů z demy. Nevyhrajeme. Haven't you heard? Ty vole. Kamoš se teď pronajel byt a ve smlouvě má na férovku, jestli mu bude nájem zvyšovat o roční inflaci. To znamená, že za měsíc se mu nájem zvýší o několik litrů. No. Počkej, o několik litrů nájem, když to je roční inflace, která má být podle naší České národní banky jako nějakých 6%, to kolik má do píči nájem? Tome, kolik platí nájem? To má být za 100 000 měsíčně? Že se mu to zvýší o několik litrů za rok? Ale je to tomu v kámu, už se bys čekal. No, to je pravda, no. To má nějaký 200 metrů, ty vole, studio přímo na Praze 1. Má velký, no, XDDDD, ne asi Tom prostě, LMAO, můj kámoš vedle, prostě na pravém břehu Vltavy, ty vole, vedle Národního divadla, má byt teďko. To je dobrá sviňárna, no. Tohle bych v životě nepodepsal, no, to jako není moc dobrý, tak něco takového podepisovat, no. Sapkovi, co má Ronaldinho, no mě jedne. No, to já jsem taky jako, já jsem to taky řešil v tom, jak já pak, když budu mít jako v budoucnu, někde bych chtěl ten aspoň jeden, dva byty, který budu pronajímat, budu je mít prostě jednoduše jako landlord, abych měl ještě za prvý diverzifikaci, abych měl nějaký prostě finanční talk style z toho stylu. MG Vojto Matika, 20 000 měsíčně rovná se 240k ročně, 6% z toho je skoro 15 000 navýšení. Ale on mluvil měsíční nájem, do prdele, nájem se přece neplatí ročně, do prdele. Když řekneš nájem, tak se vždycky myslí měsíční. Co na mě kurva zkoušíš, ty vole. Jak jako sviňárna, představ si, jestli majitel necháš podepsat smlouvu na 5 let a za 5 let bude hodnota peněz úplně jinde. Kamo, kdo kurva dělá nájemní smlouvu na 5 let, kde je fixovaná cena nájmu na 5 let. Ti. To bys, kámo, OK. Když podepíšeš něco, kde se ti mění ty vole, přímo podle inflace ty vole, nájem v bytu, tak seš ňouma jako ten cápek, co to ty vole bere, ten nájem. Ale naopak, když pronajímáš něco, kde 5 let si zafixuješ smluvně stejnou cenu, tak seš zase dement. Ten, který vlastní tu nemovitost, to jsou dva extrémy, to, co se tady teďko, to, co se tady vy dva zajebali. Já bych si zafixoval. Normální nájem je na rok, nebo na dobu neurčitou. Já bych podepsal Twitch smlouvu na 5 let, kdyby mi dali lepší smlouvu. Já si, Medicard by podepsal, že 5 let bude streamovat na Twitchi, kdyby mu dali 70/30. Většinou je to na rok, no. Fusí jsem to měl taky na rok, no, nájmoš.
Pak jsou ale landlordi v Praze, že prostě se nájem zvyšuje konstantně o nějakou částku ročně bez ohledu na inflaci. No, to je gamble, no, jestli inflace bude větší nebo menší než jejich predikce, ale ty vole, landlordi v Praze, no, to je jako kapitola sama o sobě, no, ty vole, to jako... Asi nemá smysl, ty vole, takhle se v tom pitvat, no. Inflace je super, moji spoluobčané přichází o prachy a já vydělávám těžký prachy na investicích. LOL. Jako to si říkají kryptoholdeři, ty vole, a další, že jako lidi, co mají víc prachů, než kolik ty vole berou, anebo, a jsou schopni spořit ty vole větší část svýho platu, tak jsou vysmátý, že ty vole, lol, podívej se, jak to roste, ty vole, proti té inflaci. Takže nejenom, že to pojebe, ty vole, nejenom, že já na tom vydělám, protože ty prachy natisknutý jedou do akcí, do krypta, ale ještě ty vole, to bude lepší, protože spousta lidí vůbec nebude investovat a já tam pak od nich něco koupím za levno. Bohužel lid se na zubaře. Ty vole, já jsem od začátku roku chodím k zubaři a nechal jsem u něj zatím asi, ty vole, jestli 20 tisíc, ale spravil mi kompletně předních asi 5 zubů, smazal ty vole márky, který jsem tam měl ty vole 20 let. A přečistil mi úplně všechny plomby, no, takže plus jako konzultace dentální hygieny a všechno tady lesto, takže jako super, jako krásně investovaný peníze, nestěžoval bych si vůbec. Jo, dobře, super, dobré. Plus ještě zdvíhají ceny na energii od příštího roku, kámo, tome vůbec mi nemluv, ty vole. Teďko jsem platil 1700 ČEZu. Příští rok, ty vole, teda příští rok, hnedka první měsíc, budu platit asi 3000, no. Až takovej skok je. Hele, já jak nemám smlouvu na, já jak jsem si nedal tady smlouvu na určitou dobu, tak mi to má naprali plnou. To znamená, že to jak to mám smlouvu na dobu neurčitou, tak normálně v té mojí sazbě prostě o 80% nárůst, bez prdele. To samý má Metla, protože byl u Bohemia Energy. A to samý má Radovan. Maras. Já chodím na pivo se zubařema, Borec si koupil v centru města barák asi za 30 mega, je mu 35. Tak jako to může mít na hypotéku, že jo, ale ty vole, když víš, že je zubař, tak ty vole, to bez práce jako nebude nikdy. Ty vole, hlavně poptávka šílená po ní. No jasný, a bez práce nebude nikdy a bez zákazníků taky ne. Protože ty zuby jsou fakt jako strašná sračka. A v Americe, jako nevím jak u nás to je taky jako docela, že ty pojišťovny se strašně jako kroutěj před placením zubů a vždycky máš třeba zaplacenou u spoustu zákraků jenom půlku toho přes pojišťovnu nebo tohle. Deductibles. V Americe je to mnohem horší, tam prostě ty vole zubář je úplně oddělený od klasického healthcareu. Takže ty máš jedno pojištění zdravotní a pak ještě musíš samostatně buď mít velký příplatky nebo samostatně jenom zubaře, ty vole, protože všechny kosti, kromě prostě zubů, ty jsou special, ty vole, ty jsou oddělený od všech ostatních zákroků. A u nás jako u pojišťovny, já třeba, moje zdravotní pojišťovna, tak jak říkám, tenhle rok jsem u zubaře nechal 20 táců a zdravotní pojišťovna, kde ty pičo, s tím, jaký já platím zdravotní, bych se střelil do nohy normálně, měsíčně, kvůli tomu, ty vole, jaký mám daňový základ. Tak, to je kunda koní, mě vyhodil. A já jsem taky spadnul, takže nekválním asi. Jo? Ne. A to? Tak to je v piči, jak to vyhodím. Jak říkám, hele, z toho 20 táců jsem dal u zubaře a zdravotní pojišťovna mi proplatí tak půlku možná. Ne, nemá, on to prostě vydělal, je nejlepší v Pardubickém kraji, nebo co? Má celou ordinaci za 8 mega v propočtech, je to momentálně u zubařů investice na rok. To je dobrá návratnost, to je lepší jak mekáč u dálnice bez prdele. To teda no, pak tu ordinaci prodáš někomu. To taky, já jsem měl skvělou zubařku v Ostravě, je perfektní všechno. No a pak přestala, pak už tam najednou nebyla, to byla šéfová, pak už tam najednou nebyla a prostě to prodala, dobrý, žije si, pohodička.
Proč se zdravotní mění podle toho, jaký máš daný základ? Když jsi OSVČ na full time, když jsi hlavní tvoje výdělečná činnost je OSVČ, tak musíš platit sociální i zdravotní, musíš platit. A, je, a minimum se vypočítává dle procenta z tvýho daňového základu nebo z tvýho obratu ročního. A já jsem za poslední, za tenhle rok a za minulej rok jsem měl takový obraty, že já momentálně sociální a zdravotní dohromady platím asi 70 tisíc korun měsíčně. Maras. A samozřejmě z toho zdravotní je půlka, socko je půlka. Asi teď to vychází asi 50-50. Sociální je zastropovaný asi teď asi na 40 tisících měsíčně a víc už nemůžeš. Zdravotní nemá strop a proto pak spousta lidí jde pod SROčko a tady lesto. A nejlepší je, že já platím teďko prostě 35 tisíc měsíčně zdravotní. A když jdu prostě na kliniku veřejnou, do nemocnice kamkoliv, tak sedím v úplně té samé čekaně a mám úplně stejnou péči a úplně stejnou čekací dobu, úplně všechno stejný, jako někdo, kdo tam platí 2000 zdravotní měsíčně. Tam jakoby, prostě je to podle procenta, ale ty platíš 35k, ale na veřejném zdravotnictví máš nárok na úplně to samý. Takže to, takže... Proto třeba jakoby, proto hodně lidí to řeší, že si dají SROčko, platí minimální zdravotní pak a všechno řeší pak skrze soukromé kliniky. No, tak fungují procenta. Jo, jasný, jako samozřejmě, že tak fungují procenta. Pointa ale samozřejmě je, že ty úkony stojí konkrétní částky, že jo, takže ty vole, takže jakoby... Prostě hele, víš co, já tím svým zdravotním sponzoruju prostě léčebný výdaj lidí, který jako to, který prostě díky tomu, že je tady hodně dostupný zdravotnictví v České republice, tak lidi, kteří ani zdaleka neplatí tolik, že jo. Což jako okej, no. A úplně to samý důchod. Já platím momentálně na důchod prostě socko 35 tisíc měsíčně. A myslíš si, že budu mít důchod 35 tisíc měsíčně? Po těch výpočtů, co ti jako osobeče pošlou ze socky každý rok, tak ty vole, 35 důchod, lol. Teď sponzoruješ antivaxery? No jasný, hele, já 35 tisíc ty vole z mojí kapsy jde každý měsíc na zdravotnictví a teď momentálně z toho vyžívají na plicním ventilátoru borci ty vole, který prostě a jednoduše šli na party bez respirátoru a bez očkování. Hele. Prostě je to, i to je jako nějaká cena za to, že prostě je u nás dostupný, super dostupný zdravotnictví a nemusíš to řešit jak v Americe, kde kvůli tomu lidi bankrotujou a je to tam úplně totálně v píči. Tomu se říká solidární systém? No jasný, ale hele, takhle, tohle mě nesere. Tohle z toho jsem jako OK s tím, že to je, hele, je to procento, tak to funguje. Dobrý, cool. Když vyděláváš 30, platíš furt to samý procento jako já, který vydělává 300. V pohodě. Co mě sere je, že furt existuje neironicky prostě solidární daň, že jo? Ne. A.k.a. já cokoliv, co vydělám ročně nad 1,6 mega obrat, tak nedaním 15%, ale daním to 23%, což je prostě skok o 8%. A to už regulérně, to už je prostě progresivní zdanění. To spousta lidí říká, že v České republice není progresivní zdanění. Ale není jak, to pravda. Jak zdanění, tak i pojištění. No pojištění není progresivní, tam je akorát zastropovaný socko, ale jak je to furt to samý procento. Tam je akorát, že to může někam vylíst u socky a u zdrávky ne. Pořád je to progresivní, ale podle toho, kolik vyděláváš. Takže to... No, progresivní, no, a ne, progresivní. Ta solidární daň právě není progresivní. To pojištění je progresivní, ale ta solidární daň ne. To máš zastropované. Ne, Milichare, když se mění procento podle toho, jaký máš obrat, tak to je progresivní zdanění. To je definice progresivního zdanění. V Německu, když bereš do 30 tisíc euro, tak máš třeba 20% daň. Když bereš do 60 tisíc, tak máš 25% daň. Když bereš nad 100 tisíc ročně, tak už máš třeba 30% daň z příjmu. To je progresivní zdanění. No, já myslím, že to je přímo procenty. Zdravotní a sociální platí každý OSVČ úplně stejný procenta. Co se tam mění, je akorát prostě kolik platí, protože samozřejmě, že z větší částky to samý procento je pak větší jako to. Ale progresivní je, když se mění to procento i na základě prostě, na základě obratu.
A to je u nás, u příjmu, u OSVČ, právě kvůli tomu, že tam je ta solidární daň. Jak je všechno, co je nad 1,6 mega ročně, tak už je 23% daň z příjmu, ne 15. Jo. No. Takže jo. Nedriku, tady vypadne hromada lidí, tady. Tady už jsem vypadl já hned na začátku. Aha, hm. Tak jsem to úplně prostě nemyslel. Tak prostě nevydělávej tolik, ne asi. Jednoduchý lék na všechno. Vole, to zajelo ten laser až do podlahy, co to je? V těch severských zemích máš i pokuty, ne? Čas podle toho, kolik vyděláváš. Jo, to někde je. Teď nevím, kde přesně, jestli to je Švédsko, Norsko, ale to je docela dobrý, že ne, to mají, hele, mají Finsko, myslím. Ve Finsku, protože on byl článek s tím hokejistou, co tam, měl pokutu za rychlost a vyšlo ho to na několik prostě tisíc eur. Oni to mají udělaný v tom Finsku, tuším tak, že oni tam mají v případě pokut, oni to nedělají fix jako na pokuty, ale mají to dle tvýho denního výdělku. Nebo měsíčního. Takže řekněme, že jeden den ty máš pokutu za rychlost, tak oni ti dají pokutu v hodnotě jednoho tvýho pracovního dne. Uhum. To znamená, že když borec pak bere míč, tak ho to prostě stojí jako 30 tánců, no. Jsem to víc nezdaněných příjmů, ale jako ty vole, já se mám skvěle, já se mám výborně i s těma českýma daněma, který nejsou ani zdaleka tak hrozný, jako jsou víc na západ, právě jako třeba Británie, jako, daně, jako Německo, Francouzsko. Jako dokud nemáš tu solidární daň, tak bych řekl, že jsou velice, dokud nemáš solidární, velice, jak jsou krásný, z toho solidární už to je na píču, ale furt to je mnohem lepší než víc na západ. A jako víš co, ty vole, to se pak řeší tím, že se, hele, můžeš se odstěhovat na Maltu a musíš tam být aspoň půl roku, aby si legálně mohl na Maltě danit, že jo? Ale jsou lidi, kteří si tam založejí dceřinou společnost pod nějakou mateřskou na Maltě a danějí to skrz ní. Ale tím jakoby reálně třeba na Maltě máš daň jako někde 10 nebo pod procent, takže řekněme, že ty třeba ušetříš 15% svého ročního obratu. Ale kvůli těm blbým 15%, což není tak strašný, ty regulérně jakoby se každý zasraný den nebo měsíc nebo rok bojíš, že kvůli 15 ušetřeným procentům na tebe přijde český finančák a za krácení daní jsou jedny z těch nejhorších ty vole trestů, pokud ty vole vězení. A kvůli tomu, že aby si měl o 15% víc ročně, no tak si prostě půjdeš sednout a skurví ti to tvůj život do konce tvýho života. A to prostě pro mě není worth, jako fakt není. Jestli já za rok ty vole vydělám 6 milionů nebo 8, pro mě není reálně na denní bázi skoro žádný rozdíl. A rozhodně ne takovej, abych riskoval ty vole, že si prostě půl sednou ty vole na značnou část svýho žití, že jo. A ještě o ty prachy přijdeš. A samozřejmě, no. Protože Messi, jak to Messi vyřešil ty své problémy? To je pravda, Messi měl nějaký daný uniky, ale to už je taky pár ale let. Ale pro slavné lidi to neplatí. No jasný, ježišmarja, ty vole. Když seš Messi do píči, taky daňový uniky nějakým způsobem. Jako jak kdo, ty vole, Al Capone nedal ty daňový uniky. Al Capone ho na to dostali, to se říká. I Al Capone ho dostali na daně. No. To tak je. A je, Tom už líkuje prostě svoje příjmy, protože je ranní ty vole hodina. Tom píše, fun fact, já mám ve Vietnamu nemovitost, 7podlažní budovu, úplnou novostavbu, cena je 50 milionů korun. Aha, Tome, takže ty vole, tam šly ty top donáty z toho minulého roku. Jelikož nemám vietnamský občanství, tak to legálně nemůžu vlastnit, což znamená, že to je napsaný na moji babičku. No dobré, Tome, ale mě zajímá, na koho je napsaný to kasíno a kdy nás tam kurva vezmeš? Už by bylo na čase, no. Ty vole, představ si toho Melichara na těch matech, ty vole, to bude úplně, to budeš vyprávět ty vole na streamu další 2 roky, jak ten blbec, co tam bude točit, jak ty FIFA karty. Připomínal mu to i Blitz na charitě, bajky. Ne asi, Blitz, jak to vytáhnul. Startovní balanc 100k aspoň. To má 100 000 korun, ty vole, co to je do prdele, když vlastníš 7podlažní budovu za 50 míčů a kasíno.
jenom 100 tisíc a my si zahrajeme, bude to dobrý, ty. Tom píše, příští rok to přijde. Tome, můžeme si nechat to, co vyhrajem? Tak jinak by to nemělo smysl, ne? Nice. Tak jako, proč jinak, proč by se jinak hrálo? Sice budeme všichni na nule, Tomovo kasino je určitě rignutý hrozně, ale... To je rignutý pro Němce, že jo? Jo, přímo, no. Mýho kamaráda nepustili na mojí rozlučce do kasína, protože je na pracáku, lol. Jo, tam něco takovýho je, oni chtějí zkoumají i účet, jestli negamblíš a podle toho... Jo. Hej, Tome, vezmi nás do kasína, až budeme na podzim příští rok dělat tu charitu, tak ji uvedeme videem toho, jak my gamblíme na tu charitu. Pamatujete si, jak tady Tom říkal o tom kasínu? Tak my takhle gamblíme na děti. Čau, děcka. Doufám, že padne zelená. Kvůli vám. Dobře, Richard, takhle to je ono. Pořádně si vyhejbej. No to ne, ale pak jako s tím počítám, jo. Ne už žádné dětské kokoci vymyšlené, dobré? Kamo, večer prostě, večer ty vole s Blitzem a s Tomem v kasínu, ty píčo, no tak jako... Já to hrozně těším, já jsem nikdy nebyl v kasínu. Já jsem byl. Doslova v té vesnici jsou tři bordely pro Němce. Super, Tome, a to nám říkáš jako proč, my jsme všichni zadaný. Jo, ty jsi řekl pro Němce, tak to je dobrý. Já mám jenom německý příjmení, ale jako nemám Fischer, mám Fischer, mám počeštěný německý příjmení. No. Ty vole, teď si vím, že ten Melichar tam vyhraje, protože mi to začátečníčky štěstí. A ty vole, dyčne tu fifu a že ty vole, reálný kasino je mnohem lepší, než bude vyrábět bezcenný balíčky. A bude tam jezdit pak ty vole s Bárou každý víkend. A jak budu prohrávat, Tome, dej mi nějaký... Tome, pošli mi nějaký kredity in na house, prosím. Nejlepší je, že když budeš v plusu, tak si tam objednáš tu limuzínu, ne? A pak konečně, ty vole, ta limuzína klapla. Tom píše lul. To je stvrzení, že dobře, takhle to uděláme. Ty vole, Tome, ale tak řekni nám o tom něco, kurva, já jsem natržený na to úplně. Ne, Tom nás tím týzuje už prostě rok. Tom prostě už před rokem opatrně pustil tu informaci. Hele, hoši, mám kasíno. A prostě představ si, že tohle řekneš svým kámošům a předpokládáš, že ty degeneráti ho nebudou chtít vidět, ty vole. Prostě neřekneš takovouhle informaci bez toho, aby si věděl, že je tam někdy vezmeš, že jo? To je blbost. No jasné, že. Ty vole, nejenom, že to bude road trip, my bros, jo? Že to bude prdel jenom ta cesta tam, ale... Ty vole, na konci cesty je takovej jackpot. Lol. Já jsem furt na žlutý, koukám kam dopadnu. Třeba to nedolítnu. Tak jsem piča. Já jsem měl skočit doprava, já myslel, že dolítnu tam a potom jsem to nestočil ani na kokot. Ten tam má ještě kus, no, ty vole. Ten Ducker Z, tam jsem uměl skočit, no. Tom píše, já jsem tenkrát nevěděl, že jste takový gambleři. Tome! Ty vole, komukoli do píči, kdo není triliardář, když řekneš, že vlastníš kasino, ty vole, tak řekne do píči, ty vole, ve mně tam. To doslova nejedno, jestli jsi gambler, ty vole, nebo ne, kurva, každej, ty vole, chláp ti řekne. More, já, každej si chce někdy zahrát v kasínu. To není o gamblingu, to je o zážitku. Ne, asi. To není o gamblingu, pak tam ty vole těch, z těch 100k tam otočí na půl míče a ty pičo, tak tohle už je o gamblingu. Jo, no nic, Richarde, já na to jebu, hele, já jsem slíbil Denise, že půjdu spát, ty vole, my jdeme do toho kina. Tak jo. Takže sorry, ale jako dobrý hry, zkusili jsme to, no. No, já půjdu spát, už je 3:15. Hej, ale teď si ještě Melichare, vem si, že by nám Tom tam povolil streamovat a udělali bychom IRL stream.
A výhry bysme dali něco z toho na gift suby. Ne, dáme challenge live proti sobě nějaký, ty vole. Ne, asi, kdo vytočí víc za 30 minut a vrátí ne, se s tím asi na kasu, tak Tom řekne, tak ten si to může nechat. Ne, asi, Koko, to by bylo absolutně k posrání.